Čau lidi, vítejte u nového videa. Dneska vůbec nevím. Čau. Vůbec nevím, co hrám. Tak, dám hrát. Tak. Jajda. Tak skáču. Reklama. Aha. Ježiši, to je. No takže dokud teďka jde Stumble Guys, menší takové vyrušení tady do pořadu. Tak dám Stumble Guys, no. Stumble Guys. Já jsem tady nový jeho uspořádatel, já jsem teďka jeho editor, takže asi tak nějak. Ale on... Ale ty needituji. Jo, edituju, blbečku. Tak já dávám vůbec... No dobře, tak si dělám srandu, no. Ale nahrávám mu to a dávám popisky, takže asi tak nějak. První ty popisky, kde neměla nic napsané, tak to dělal on a ten Among Us taky dělal, protože to neumí ani napsat, ale já mu teďka nahrávám videa, takže asi tak nějak a platí mi za to docela dobře. Ale ještě jsem vám říct, že za 50 odběratelů bude specialita první stream. Ano. Tak dávejte pořádní odběry, ať prostě znásilněte to odebírací tlačítko, ano. Prostě to znásilněte to jako svoji první ženu. Spíš holku, ale oka v 15. Zase mě to buglo. By the way, je mi 15. Já mu si padal 11. Já bác. Trošku se mi to seká. Bože, Honzo, snaž se trochu. A já nejsem Honza. No, on vám nechtěl prozradit jeho vlastní jméno, ale jmenuje se prostě Honza, jo. No, jmenuje se Honza. Jo, jmenuje se Honza. Tak se jmenuje Honza, no. No, on dělá prdel. Je to Honza Král. Teda Jirka, no, to je prostě Honza. Jaký Honza Král, to nechápu. Prostě je to Honza. No, tak jsem Honza, no. Jo, nějak jsem je vygrál. Janíku, Jendo. Divná. Mám druhý speciál. Napadlo mě prostě v item shopu, jsem ho měl prostě jen tak. Customizace. Fakt mě napadlo jako. Jo, chápu Honzo. Jo, jasné Honzo. Tady tento mám a tady tento. Co tu ten zlatý je cool? Však jo, ale tento je o hodně víc vzácnější. Protože to tady stálo 90 těchto zelených. Já jsem si koupil jedno. A prostě padlo mě to. Taky nechápu, ale jako... Na! Pojď! Ty! Dokud víc prostý. Ještě jedno tady dám za reklamu. Birgo. Chuť od matony a nealkopivo z... To neberte tuto reklamu jako... Pojď, speciál. Pojď, stůj. Škoda. Ještě jedno za reklamu dokle. Doufám, že to... Škoda, je to 14 minut. Tak bohužel. Bohužel, no. Jestli chcete další nějakou, aby mu spadlo, tak dejte odběr. Můžeš prostě přestat mě předělávat furt na mikrofon. Ne, nemůžu. Aha. Tak v tomto jsem profik, v tomto jsem jednou vyhrál. Jo, to jsem taky kdysi hrál, ale tam mě docela nebaví. Tak mě zase hodně baví.
dokud se mi nestane toto. Aha. Ale když se mi to legne... Dokle. Je. Dokle, něco se ti děje? No, víš, když se mi to legne, tak mě to jede třeba 4krát rychleji, takže jako... Když jsem tu legne a potom odlegne, tak mě to jede tak 4krát rychleji. Takže víte z našich videích, jak jsem jednou skoro vyhrál. A nebo jak jsem měl 2 dny extrémně štěstí, tak jako... Nebo jak jsem měl 2 dny extrémně štěstí. Asi jste mě slyšeli. Teď jsi to říkal dokle. Ale já nevím, jestli to přes tu reklamu slyšeli. V tomto jako občas vyhraju, ale ne jako první. Já jsem chtěl udělat jeden triček, který se mě napovedl. Dokle jenom. Mně se to napovedlo zas. Jak si dlouho dokolo to, jak nemluví prostě. Musíš být jako pravý youtuber, musíš do toho furt mluvit, ne? No však mluvím, ale jako... Ne, že drž hubu teď. To je jedno. Ne, není. Lidi, dejte odběr, jestli má dokolo mluvit. Ne, chudák ten tučňák. Prosím, ať to na něj hrajete to finy. Jo! Doufám, že se mi to zase nelegne jak předtím. Aha, dokle. Aspoň, že tady máš sám pro sebe, tak to je docela, Nemám. se docela vyplatí, no možná. Ale minus. Co je tam to? Tady tento slime. To si pomalejší na tom. Aha, takže to je... No. Dělej. Škoda. Jednou se mi stalo, že jsem padal a mezi tím spadly ty lidi, takže jsem vyhrál, ale byl jsem už úplně u toho. Dneska mi to nějak najde. Já si myslím, že můžeme ukončit video. Co si myslíš? Já jsem si dal limit 10 minut. OK, tak doděláme tady tuto poslední mapu a potom budeme končit. OK. Tak to mě jako moc nejde. By the way, to je nejlepší mapa z celé hry. Tak. Je. Jo, yes. Tak. Hop. To nedáš. No tak dáš. Pozor, ještě jedno skoč. Musíš. Je. Dokle, ne, to neskočíš. Mně to dneska nejde, tak když toto prohraju, tak dám ještě jednu hru. OK. Ne. Dokle, co děláš dokle? Tak to nedám. Ne. Co děláš? Proč tam jdeš? Mně to tak nejde. Mně to tak nejde. Dám ještě jednu hru, protože to není 10 minut. Je.
No takže my už musíme končit, že jo, dokle. Tak čau. Tak čau.